Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Chci vás tímto úvodem přivítat u nové série, kde si představíme všechny panovníky české historie, jak je znáte i neznáte. Dávám příklad. Karel IV. Většina z vás si ho pamatuje jako otce vlasti, který stojí za stavbou Karlova mostu, Univerzity Karlovy, Karlštejna či vylepšení chrámu svatého Víta. Ale věděli se taky, že to byl velký proutník, který měl i několik nemanželských dětí, skoro nikdy nemluvil plynule česky, nebo že může za velký masakr židů? No, pravděpodobně ne. A o tom přesně bude tato série. Řekneme si to dobré, ale je to špatné a mnohdy až bizarní, co naše knížata, králové, císaři i prezidenti udělali. Proto není důvod na co čekat a zjistit to, co vám mnohdy v dějepise běžně neřeknou. Tak jdem na to!